Tak tady vidíte, co mají děti k snídani, tady mají párečky, tady mají zeleninku, tady mají mysli, sýry, džem, vajíčka, jogurt, máslíčko, vánočku, ovoce, mléko, rohlíčky, chleba. Takže si můžou vybírat, co chtějí. A ještě je tu čaj, dokonce i kafe. A to je spíš pro vedoucí. A ještě jedny džemíčky. Co jste si dali dobrýho? Páreček, okurku, rajčátko, kečup, máslo a roli. A kávu. Páreček, čungu, kulečky. Páreček, jo? Dobrej? Dobrej. Páreček. Je to dobrý? Je to dobrý, kluci?